Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete změnit typ účtu na správce ve Windows. Nejprve si otevřeme ovládací panely. Když si je otevřeme, tak půjdeme tady do sekce Uživatelské účty. V této sekci klikneme na Spravovat jiný účet. Zde se nám zobrazí veškeré účty, které máme přidané v tomto počítači. Najdeme si tedy účet, ve kterém budeme chtít udělit správce. Klikneme tedy na daný účet a otevře se nám. No a tady klikneme na změnit typ účtu. Máme tady standardní a my klikneme na možnost správce a dáme změnit typ účtu. Následně bude tento účet jako správce neboli administrátor. Takto si tedy můžeme nastavit správce účtu ve Windows. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.